tento bublinkový vzor jsem nabrala 27 ok, 24 pro opakování vzorku, 2 oka krajová a 1 pro symetrii. Tady jsem si předpletla jenom z hladkých ok lem, aby lépe vzoreček vynikl. A teď budeme plést lícovým žerzejem 6 řad. To znamená řadu hladce, řadu obratce, řadu hladce, řadu obratce. Upleteme si 6 řad. Tady jsem upletla okraj z hladkých oček a 6 řad lícového žerzeje, to znamená lícová řada hladce a rubová strana obratce. A teď budeme vyplétat bublinky. První oko sejmu, druhé upletu hladce. Tady si odpočítám. Tady si odpočítám 6 oček. 1 2 3 4 5 6. Do 6. vpíchnu, protáhnu a očko z jehlice spustím. A takhle si ho rozpustím. Teď 3 oka hladce, 1, 2, 3, zase si odpočítám 6. očko, vpíchnu, protáhnu, spustím a rozpustím. 3 oka hladce, 1, 2, 3. Do 6. očka vytáhnu, spustím, rozpustím, 3 oka hladce, 2, 3, zase do 6. očka rozpustím, 3 oka hladce, 6. protáhnu, rozpustím, 3 oka hladce, hladce, krajové, pletu obratce. Tady se nám tvoří takové bublinky. Další řadu pleteme obratce. První oko sejmu a pletu až do konce řady obratce, všechna oka.
Dále pokračujeme 6 řadami lícovým žerzejem. To je na lícové straně všechna oka hladce a z rubové strany všechna obratce. Pleteme 6 řad. Upletla jsem 6 řád lícovým žerzejem a budeme pokračovat bublinkama. Krajové oko sejmu, upletu 3 oka hladce a zase si odpočítám 6 oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do 6. vpíchnu. Vytáhnu, rozpustím. Tři oka hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Vytáhnu, spustím. Rozpustím. Tři hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, vždycky tady to spouštěné oko je taková dírečka. Tak to je prostřední v těch třech, které pleteme hladce. Jedna, dvě, tři. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Jedna, dvě. Tři, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, spustím, jedna, dvě, tři, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, hladce a krajové obratce. Další řada bude obratce. Krajové sejmu a všechna oka až do konce řady pletu obratce. Dále pokračujeme 6 řad lícovým žerzejem a v 7. zase vyplétáme bublinky.